Čauky, já jsem Foxy99 a vítám u našeho dalšího dílu. Jak víte, jsem v kreativu a chci vám ukázat takový tutoriálek na Silk Touch a Fortune na Enchant. Takže vezmeme si dva krumpáče a jdem do té knihovny na Enchant. Tak, teď hledáme tady level 30, takový znamínka. Až tam budou takový znamínka, jo, to jsou znamínka, musí tam být tohle znamínko, pak 1, 2, takový dvojtečka, lomítko a kdyby, pak, jak se to jmenuje? To takový, já nevím, jak mám to říct vám. A teď je to buď Silk Touch, to je tohle vrchní, nebo Fortune. Teď je základní, jestli to bude Fortune, tak je Fortune 3 a Efficient 4. Takže, a nebo Silk Touch to bude, tak uvidíme, překvapíme se. Takže, a máme tady Silk Touch, vidíte? Silk Touch, Efficient, Unbreaking. Vidíte, že prostě ty znamínka tam jsou a je to jistý Silk Touch. Teď zkusíme zase udělat Silk Touch, neboli teď zkusíme Fortune. Zase musíme najít takový znamínka. Horší je spíš to hledání. A hlavně, aby tam bylo, že vám to jen ukážu. No tak. Jo. Hlavně je tady taková jednička, obrácená dvojka a takový stop. Dvojtečka a tohle je hlavní. Jo. Pak takový, jak kdyby oči, tak. Ale a něco. Teď to zase bude Silk Touch nebo Fortune. Jo, Silk Touch, ale teď bych tipl, že je to Fortune. Takže Fortune 3 a Efficient 4. No tak je to Fortune. Ale vidíte, že prostě platí ten pickaxe, jakože Silk Touch a Fortune. Ještě jednou si to můžeme teda ukázat. Že prostě jsou ty znamínka, že když to umíte, takový návod. Když dáte třeba, já nevím, teď tohle, to bude něco Efficient 4, jo, 4. Jo, a když dáte ale takový to lomítko, nebo takový ten znak, který jsem vám ukázal, jak na Fortune, tak to samý na Silk Touch. To zase nejdeme, zkusíme. Já jsem to tam měl, sakra. No zase jsem to tam měl. Yeah. Jo. Tak znovu. Teď to vypadá na nějaký čistý. Takže zase jednička, obrácená dvojka, stop, dvojtečka, takový, to je hlavní a takový smiley, ale teď zase bude Silk Touch nebo Fortune. Mělo by se to vydařit. Jestli se to nevydaří, tak je to špatný, ale skoro vždycky se mě to vydařilo. Ale jak vidíte, že oba dva krumpáče se vydařily na Silk Touch, to samý Silk Touch a Fortune, tak myslím, že nelžu.
Takže teď zkusíme, co tam bude, a je tam, Fortune. Vidíte, že prostě není to špatný. S těma znamínkama bude vždycky buď Silk Touch nebo Fortune. Takže to jsem vám ukázal, tak pomohl trošku na enchantě, si hledáte Fortune, tak zkuste hledat takový znamínka. A když se nepovede, tak budete mít aspoň Silk Touch. To samé, když hledáte Silk Touch, tak aspoň budete mít Fortune, když se vám to nepovede. Ale prostě hlavně něco budete mít. Tak tím pádem jsem vám něco ukázal a mějte se v dalším díle. Ahoj!